Dámy a pánové, máme tady druhý díl kariéry za Gironu a dneska nás čekají boje v Lize mistrů. Nejprve nás čeká francouzský Lens. První zápas v Lize mistrů a hned na domácím stadionu. Velká sláva pro fanoušky. Pojďme vstoupit do téhle soutěže vítězně. Máme úvodní výkop, no a pojďme to tady zkusit nějak rozehrát a ideálně se dostat co nejrychleji do vedení. Tady přes střed Romeu. Prudká přihrávka na Stuanyho. Stuany! Neproměnil v obrovské šanci. Teď Stuany bohužel nepropálil ten míč až za záda golmana. Ale rohy nám docela jdou. Cigankov, Martin! Jenom boční síť. Tak teď dvě obrovské příležitosti hned z úvodu zápasu, ale ani jedna neskončila v brance. Výborně se tady Marka ovrátil, ale pak špatně rozehrál. Musí to tady hasit Krejčí a golman a to je bohužel gól na 1-0. Markao se tam sice dobře vrátil, ale potom nepřesnou rozehrávkou tady vyslal útočníka Lens a ten už si potom s touhletou šancí poradil. A bohužel prohráváme 1-0. Tak tohle byla zbytečná chyba z naší strany. A Lens se tady teď dobře prodírá dopředu. Pozor na nějakou přihrávečku. Hoši, to prostě my to nerozehrajeme dobře. My to zblokujeme, od nás se to odrazí a potom Lens prostě přijde, prásknou do toho a 2-0. Zatím jsme teda vůbec nenavázali na ty výkony v lize, ale Stuany si to tady hodí. Pojďte někdo pod sebe. Nebo Stuany zkus sám z úhlu moc, tam prostě nikdo nebyl. Tak první poločas teda nebyl vůbec dobrý z naší strany, dvě chyby a inkasovali jsme dva góly. To je škoda no, na to jaký jsme měli dobrý vstup do toho zápasu a vytvořili jsme si tam hned šance, tak naopak prohrávat 2-0 po ještě chybách, kdyby se nás ten soupeř prostě nějak vykoupal, tak dejme tomu, ale my jim prostě darujeme dva góly, no nebudeme to mít vůbec jednoduché, ale tak doufejme, že Caplarova past sklapne. A jsme u míče opět my, Cigankov, Stuany. Stuany podrží, tady je Gil, opět Stuany. Stuany si to hodí do vápna, centřík, levička, tak ale musí se tam dostat k tomu zakončení. Romeu posouvá Stuanyho dopředu, ale na špatnou stranu než byl a tohle to si v klidu pohlídal obránce. Balon za obranu, ale tady je Krejčí, pojďme zkusit nějak využít tu levou stranu. Šup, no, za obranu, Martin, běž, pokusí mrtvý, ale zkus aspoň dostat k zakončení, těsně nad. A máme tady konec zápasu, první zápas v Lize mistrů nám vůbec nevyšel, protože z Lens prohráváme 2-0 po velkých individuálních chybách. Snad si tak spravíme v Lize proti Malorce chuť. Remíza 2-2, OK. Abel Ruiz a Tony Villa se prosadili, bohužel to vedení v závěru zápasu jsme moc dlouho neudrželi, Muriči hned dvě minuty po tom, co jsme se dostali do vedení, tak srovnal. Proti Villarealu tak snad už budeme naplno bodovat. Villareal se ale jako první dostává do našeho vápna a je to 1-0. Teď se tady ale krásně dostáváme dopředu my, tady je Stuany, 1-1. Výborná a rychlá odpověď, to jsme potřebovali. No ale Villarreal se hned velmi jednoduše dostává skrz naši obranu a je to 2-1. Hochu, to jsou vždycky přestřelky tyhle ty simulace. Villarreal v další šanci, ale tentokrát to zachytává golman. Teď jsme ale v tlaku opět my, Stuany! Tak ale zakončení! To je škoda, mohli jsme srovnat do poločasu. 2-1 na střeli, 2-1 skóre, no golmani zatím nic moc. No Villarreal tady má volný kop, který budeme muset ubránit. A já teda zkusím ten zbytek druhého poločasu asi odehrát. Dobrá střela, Břevínko. Tak s kým jsem úplně nepočítal a Borec zahraje rukou. To myslíš vážně, Hochu, že ty vyskočíš a necháš si ten balon prostě spadnout na ruku. Tak penaltička no, Gerard Moreno. Doprava, doleva. Tak prohráváme už o dva góly. To se bude dotahovat velice těžce. Cigankov, Stuany se k míči nedostal, čeká na to dlouho. Já vím, staré klouby, staré kosti, ale ten krok prostě proti tomu balonu udělat musíš. Teď tady dobře zatlačil Krejčí. Romeu. Cigankov, rozbíhej se. No, šup. Pojď. Utečeš mu. Utečeš. Zakončení. Tyčka. Hoši, to není možné už ale. Martin. Tamhle je Gil, který si dobře nabíhá. Pojď, centr. Ale to zase letí na golmana. Kůrňa, ty centry, kdybychom trošičku líp vycentrovali. A letělo to tak nějak na penaltičku, tak Stuany tam jako většinou vždycky je. A bohužel, tenhle ten zápas prohráváme 3-1.
a prohráváme poprvé i v lize. Tak bohužel přišla první porážka a před dalším zápasem v lize mistrů nás teď ještě čeká zápas proti Realu Madrid, který je na tom bodově stejně úplně jako my, a tím pádem by bylo dobré s ním minimálně remízovat, ideálně samozřejmě vyhrát, protože když se podíváme na Atletico Madrid, které má z 8 zápasů 24 bodů po 8 výhrách, tak jestli chceme ten titul v La Lize, tak opravdu už teď máme docela ztrátu. Zápas proti Realu Madrid samozřejmě nebude nic jednoduchého, ale prohra z Lens, remíza s Malorkou, prohra s Villarrealem, už by bylo na čase trošičku přetrhnout tuhletu nevýherní šňůru. A proč právě proti soupeři, u kterého se to asi ani tak neočekává, že bychom měli zvítězit? Tak pojďme do toho Portu. Pojď. Přihrávka pod sebe. Cigankov. Výborný start do tohoto zápasu a ujímáme se vedení 1-0. No hoši, proč takhle nešlo hrát prostě v předchozích zápasech? Cigankov to tam vzadu zavíral. Už jsem si myslel, že jsem měl radši zakončovat, protože tady dobíhal obránce. Ale Cigankov se tam naštěstí procpal. A dáváme gol do prázdné. Tak hlavně teď nezadrbat tohleto vedení. Ideálně přidat druhý gol a pak už jenom kontrolovat hru. Dobrý balon za obranu, tady je Bellingham, který si stahuje míč zpátky. Pojďme pomalu proti. Dobrá střela, která vyprášila rukavice našemu golmanovi, ale ten byl připraven. Tak ještě, aby jsme byli připraveni na tenhle rožek. Golman, pojď tam, Tomáš. Do rukavic to chytni. Krejčí, ale... Ne, hochu, co zase? Vy si necháte prostě ty balóny odrážet do ruky a pak z toho jsou tyhle ty penalty. Já už jsem ho chtěl pochválit, jak to hezky uhrál. No ještě, aby ne, když do toho plácne ruku, jak ve volejbale. Ježiši Kriste, hoší, toto ne, toto. Tak pojď, Joselu. Levá? Levá, ale nahoru. Tak, vedení je fuč. Van de Beek. Hezky, tady je Portu. A pojď, máš prostor. Arnold byl někde na výletě. Výborně, výborně, Stuani se nabíhá, nebo Cigankov, a tentokrát to zakončení nebylo dobré. Já jsem doufal, že Stuani by si zběhl na penaltu, ale hochu, ten tam prostě byl za hráčem a Cigankov to teď bohužel slabší pravačkou netrefil ideálně. A kdo ví, kolik takovýchhle šancí se nám ještě proti Realu Madrid naskytne, takže to, že jsme to neproměnili, je velký špatný. Poločas ale zatím 1-1 a jako nehrajeme vůbec špatně, ale pojďme jim to tady znepříjemňovat. Výborně. Van de Beek, rozehrej, Stuani, nepřesné, tam je prostě Fernandez a ten už si to pohlídá. Dobrá přihrávka na Osimhena, další posila Realu Madrid, to se ti to nakupuje, když máš miliardy. A tam byla ruka, já jsem čekal, chudy to pískne ten rozhodčí, golman už má několik sekund míč v rukavici, ukaž to. A když ho trefil do držky, no tak toto nebyla ruka ani za nic. Ochu, Real Madrid se zase pro penaltu jak víře, no tak pojď. Joselu to kopal předtím doleva, tak teď zkusíme pravou, no. Opět tyčka! Co je? Jo, borec nemůže dorážet, když se to odrazí od tyčky. Ještě že tak. Tak, výborně. Druhou penaltu Real Madrid neproměnil, ale teď je tady Bellingham, Osimhen a je to 2-1. Poměrně rychle potom, co jsme přežili penaltu. Tak tam pošleme střídání a zkusíme to skóre aspoň opět srovnat. Herrera, na pravé straně se rozbíhá Martinez, opět přes střed a ťuk, krásné trojúhelníky, výborné do offsideu. Krásná patička, tady je Bellingham, který proměňuje na 3-1 a už je asi po zápase. Tam už jsme to hodně vysunuli, zapresovali jsme, Joselu tady prostě patičkou najde Bellinghama a ten na blížší tyč, nepřihraje Osimhenovi, prostě propálí golmana a bohužel Real Madrid už otáčí ten zápas tak, jak potřebuje. Ruiz tady teď napadá Fernandéze a vypíchl mu balón, ale Fernandez ho stále drží a ještě si to v klidu rozehraje. Výborně, teď jsme tady ukořistili balón. Přihrávečka, Herrera. Herrera na pravačku. Těsně vedle, hoší. Jo, tam byla ještě někde teč, OK. Tak to tam zkusíme poslat. Ruiz, zakončení. Hoší, tak vystřelte někdo. Ještě tam je faul, ještě jsme udělali nějaký faul. Jaký? Že by spískl třeba penaltu i mě? To asi ne, co? Tak zkusíme ještě jeden útok, aspoň snížit to skóre. Tady je López. Posuň do středu, Portu. Ruiz se k míči nedostane. Ještě ale máme balón, ale zakončit nás rozhodčí nenechá. Taky už hrajeme docela dlouho přes čas. Prohráváme s Realem Madrid 3-1.
a je to čtvrtý zápas v řadě, který jsme nevyhráli. Což je škoda, protože si myslím, že jsme proti Realu odehráli docela solidní zápas. Bohužel dvě penalty ve prospěch Realu to docela ovlivnili. Teď ale proti PSV už musíme opravdu na 100% bodovat, ideálně za 3 body. Protože kdybychom i tenhle zápas prohráli, tak se nám vzdálí postup v Lize mistrů, což samozřejmě nechceme. Druhý zápas v Lize mistrů tak je velmi klíčový, nejenom proto, aby jsme našli naši formu z úvodu sezóny, ale taktéž, aby jsme si připsali konečně v Lize mistrů nějaké ty body. Cigankov. Ťukni to Stuanimu. Stuany, pod sebe, střela. Och, ježiši Kriste, tak to nemyslíš vážně, to musí být gól toto. Tady je Via, napravo Cigankov, opět přihrávka pod sebe a bude z toho další rožek. Pojďme to tam zkusit poslat. Herrera, hlavička těsně nad. No, velmi mi to připomíná zápas proti Lens, kde jsme taktéž měli spoustu šancí. Nakonec jsme si připsali porážku 2-0. Teď dobře zachycená přihrávka a Krejčí i rozehrál. Romeu, posuň. Martin a pojď Stuany. Rozbíhej se, to je offside, to je offside. Pojď tam, pojď tam, pojď tam, rozehrej. Ještě na kraj a Martinez to vytáhne a Cigankov si nabíhá, teď, to není offside, ježiš další, hochu. Bezgólový první poločas, byť už jsme klidně mohli vést, tam ta jedna šance, kterou golman vyčapl prostě z liney, tak to měl být jasný gol. Levá strana, Guterres, posuň a zkusíme centřík, na zadní, tam to zavíráme do tyčky. Hochu, nepadne tam ten gól a nepadne a PSV bude mít první střelu na bránu a dají gól, uvidíš, to je klasika. Pojď tam, pojď tam, pojď tam, pojď tam. Přihrávka, střela, gól. První střela PSV v zápase 1-0. Jako kdybych to neříkal, PSV se ujímá vedení. No a my musíme prostě aspoň srovnat, aby jsme měli ten bod. Dobrý balón, tam je Ruiz, pojď. Technicky napravo, výborně, ideální balón za obranu, čerstvý Ruiz tam byl, zpracoval si balón a pak nekompromisně zakončil. Tady krásný balón, no Ruiz to dostal ideálně naservírováno, ale pak si i dobře poradil s tou šancí. Teď nás ale drží PSV opět v tlaku, hoši, ať tady nepřijde otočka a střela, Krejčí, rozehrej to dopryč, výborně golman. Ale my jim to tam ještě přihrájem. Tyčka, odražené balóny a prostě oni to tam dotlačí, jakkoliv. My to ubráníme, Krejčí má balón, nedokáže ho odkopnout. Golman to vyrazí, ale odrazí se to přímo k hráčovi, který to narve do tyčky, ale od té tyčky se to opět odrazí prostě. Ježíši Kriste, to jsou samé odrazy a nakonec to skončí na kopačkách hráčů PSV. Aby nám mohli v posledních sekundách zápasu dát gól na 2-1. Další porážka a jakože zatím to vypadá velice zle. Velice nepříjemná série, 5 zápasů, z toho 4 porážky, 3 porážky v řadě. No, proti Realu Valladolid to teď musíme prostě prolomit. Vítězíme nakonec 3-2, Stuany ale neproměnil penaltu, mám pocit, že neproměnil druhou už. Cigankov nás ale poslal do vedení, Pérez potom srovnal. Stuany pak ale napravil svoji chybu, poslal nás opět do vedení 2-1, Miguel zvýšil na 3-1 a Kennedy sice snižoval, ale naštěstí Real Valladolid porážíme 3-2 a máme tady první výhru v tomhle díle. Proti poslednímu Leganés musíme taktéž bodovat za 3 body, navíc na domácí půdě. Výhra 3-1, byť jsme teda prohrávali, tak Stuany, Van de Beek a Herrera v druhém poločase otočili to skóre a připisujeme si druhou výhru v řadě. V lize už to nevypadá tak špatně, samozřejmě mohlo by být líp. Atletico Madrid má z 10 zápasů 9 výher, 1 porážku. Jsme ale na dostřel Realu Madrid, který je na druhém místě. Barcelona až 8. se 17 body, ale ten bodový rozdíl tam taky není zas tak extra velký a během dvou zápasů se můžou dostat klidně do první čtyřky. V Lize mistrů to ale tak růžové není. Po dvou zápasech nám na kontě bodů svítí velká nula, tudíž teď musíme doma Arsenal porazit. Jako nic jiného neexistuje. Ve druhém domácím zápase v Lize mistrů tak snad už konečně naši fanoušci uvidí naši výhru. Byť nás čeká nejsilnější soupeř z naší skupiny. Výborně, pojď, přihrej. Ještě, Cigankov na Stuanyho. Ten se to tady otočí. Zkus levačkou, 1-0, 10. minutka, ale jak říkám, teď to hlavně udržet,
Vedení jsme zažili třeba proti Realu a víme, jak to dopadlo. Stuani se ale opět prosadil, což je dobrá zpráva. Neskutečný střelec. Teď ale tady pozor na Arsenal. Mendy, dobrá přihrávka. Naštěstí střela zblokovaná. Herrera to odkopne pryč. Stuani, hezky. A Cigankov není v offsideu. Cigankov, pojď. Zkus na zadní. 2-0. Tak málem tam Arsenal vstřelil vyrovnávací gól. My jsme tu střelu zblokovali a hned po odkopu jsme z protiútoku zvýšili na 2-0. Cigankov tady krásně utekl. Neměl to úplně z úhlu, ještě si pokopl balón víc do středu a na zadní tyč potom krásně umístil ten balón. Tak vedení 2-0 už přeci jenom vypadá o něco lépe. Romeu, Martin, na levé straně je Portu, který tady má prostor. Pojďme to vytáhnout dopředu. Portu, přihrávka pod sebe, tam je Stuani, který se k zakončení nedostal. Neprocpal se tam přes obránce, ale nebylo to úplně špatné. Teď tady držíme Arsenal na vlastní půlce. Až teď se dostává dopředu, ale výborně jsme ten balón ještě ukořistili a pojďme opět. Levá strana, Portu, pojď, pokopni si to a zkus zakončit. 3-0. Hoši, tak teď nám ty protiútoky vychází úplně na výbornou a Arsenal je na kolenou. Portu i Cigankov z levé a pravé strany to tam krásně zavírají, nabíhají si tam a toto je prostě nechytatelné. Tak přesně takovýhle zápas jsme potřebovali. Ale ještě pozor, není konec, máme za sebou pouze první poločas. Ono ale když do všeho, do čeho kopneš, tak je z toho gól, tak se to hraje samozřejmě trošičku lépe. Tak pojďme to už jenom v klidu, hlavně nezdramatizovat, aby Arsenal nedal hned gól na 3-1, potom v závěru nedal na 3-2, aby jsme se nakonec ještě nestrachovali o to, aby jsme z tohohle zápasu získali všechny 3 body. Cigankov, pojď, zasekni, ještě si to posuň, ještě na levačku. A teď zkus zakončit, to už bylo pozdě. Teď pozor, dobrý centrovápna, který končí gólem. Arsenal snižuje. Už stejně byla potřeba vystřídat, ale doufujeme, že Arsenal ten druhý gól nepřidá. Teď balón za obranu, tady je White. Ale dobře Krejčí ho tam zblokoval. Bohužel balón vybojoval až na podruhé. Tak Krejčí, no a pak blbě rozehraje. Jsem chtěl říct, že Krejčí hraje výborně, ale ty rozehrávky nám stále nejdou. Teď dobrá prostřikovačka na Jorginha. Výborný golman. Tak teď byl Jorginho v obrovské příležitosti a naštěstí neproměnil. Teď to ještě odhlavičkovat pryč. Tady je Cigankov, který se to tady hodí. A pojď, utečeš jim. Máš rychlost. Pojď. Dobře. A opět na zadní. 4-1. Tak opět měl Arsenal obrovskou šanci na to dát gól. Neproměnil. Rožek jsme ubránili. A pak z protiútoku gól na 4-1. Tak protiútoky nám v tomhle zápase vychází opravdu na jedničku. Teď ještě Krejčí opět ubránil. A ještě šance na jeden protiútok tady už nebude, protože toto je konec zápasu. Arsenal porážíme 4-1 a připisujeme si 3 body do tabulky v Lize mistrů. Snad teda formu, kterou jsme opět našli, potvrdíme proti Celtě Vigo. A připisujeme si výhru 3-1. Herrera nás poslal do vedení, Stuani potom 2 góly, říkám neskutečný střelec, vedení 3-0, Iago Aspas pouze korigoval skóre v závěru a zápas na hřišti poslední Osasuny taktéž musíme zvládnout. A nakonec těsná výhra 2-1, Romeu nás poslal do vedení, Tavernier srovnal a Cigankov potom v 71. minutě rozhodl o naší výhře. V La Lize jsme tak po 12 zápasech na 5. místě, máme 26 bodů, 8 výher, 2 remízy, 2 porážky, skóre 27-17, rozdíl skóre plus 10, to si myslím, že není vůbec špatné. Atletico Madrid stále na 1. místě, připsali si už i remízu, mají tak po 12 zápasech 31 bodů. Real Madrid už je každopádně docela dotáhnul, o 2 bodíky méně, Atletico Bilbao 28 bodů, Villarreal je na tom stejně jako my bodově, rozdíl skóre mají ještě horší, ale tady rozhoduje vzájemný zápas. Valencia 6., Rayo Vallecano 7. a Barcelona až na 8. místě, stále se 17 body. No, tak Barcelona už docela ztrácí. Jak je to ale docela fajn v La Lize, tak to není vůbec fajn v Lize mistrů. Po 3 zápasech jsme na posledním místě a teď z těch dalších 3 zápasů musíme urvat jako minimálně 7 bodů. Naštěstí i ostatní týmy docela postrácely nějaké bodíky a na Lens, které jsou první, tak ztrácíme 2 body, ale bude se to teda mlít mezi sebou.
A ještě to nebude vůbec jednoznačné o tom, kdo postoupí a kdo ne. Stuani zůstává i nadále naším nejlepším střelcem, 11 gólů, 3 asistence, to vše ve 14 zápasech a ve 37 letech. Neskutečné statistiky. Cigankov 8 plus 3, taktéž naprostá paráda. A potom tady máme ještě nějaké další borce, kteří se gólově prosadili, což je dobře a je jich docela dost. Takže Stuani neskutečný, Cigankov se taktéž chytá a na těch dvou borcích to prostě musíme stavět. Pokud se vám video líbilo, rozhodně dejte like, sledujte mě taktéž na dalších sociálních sítích, jako je Instagram a TikTok, odkazy máte vždy dole v popisku pod videem, no a budu taktéž moc rád, když se přihlásíte k odběru. Zatím se mějte a čau.